Až se přivítáte, řekněte si o ukázku. Dobře. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Bohumil Klepl. Pardon, já tě ještě přeruším, než začneme, jo? Já bych schoval tu značku, protože takhle placenou reklamu tady neděláme zatím. Vypadá to, že pracuješ pro tu firmu, ale já bych to schoval zatím. To je dárek pro tebe. Ano, děkuju, krásné. Od našich kamenských přátel, přátelé, já se chtěl dát jenom jednu věc na začátku. Já když jsem byl poprvé u Honzy před 10 lety, tak jsem takhle machroval, dobrý den, a pak jsem udělal tohle. Tam seděla Anife a vypadalo to, že si tě odvede domů. To je pravda. A řekla, dobrej sameček. Dobrej sameček. A on seděl vedle mě a říká, dělej něco. A já říkám, dělej si sám, jako. Ano, protože ano. On z ní byl malinko bezradný. Tak. Bobetach tě tady vítám. Chceš taky nalejt vodu, nebo bys si chtěl rovnou to, co si přines? To já nepiju, víš, že už. Ne, no, Bobe, ty teda hned po Evě budeš další, kdo bude hrát takhle sám, ale u tebe se mně líbí, že ti to Patrik píše přímo, dá se říct, ne na tělo, ale na hlavu hlavně. Ano. Protože se to bude jmenovat Vysavač, nebo jak? Přátelé. To víte, Jirko, že on bude hrát druhý. Nebo už mi to prozradil všecko nahoře. Čili on vlastně zpeněží i tu svoji nemoc, kdy... Oni to možná diváci nevidí, já mám obsesy, děkuju ti, prosím. Že já luxuju každý den. Protože jsem byl špatně kojený v mládí. Teda takhle si to on vysvětluje. Ne, to mi vysvětlovala moje arménská maminka, řekla, Bohužku, ty jsi blbě byl kojený a proto máš tu tendenci furt nasávat. Proto nasávám a musím si nasávat tak dvakrát denně. Teda já budu mluvit česky, pardon. A ten Patrik Hartl se rozhodl, že mi tady napíše hru, jmenuje se Vysavač. A v podstatě, dámy, si mě klidně můžete objednat domů. Bobe, s tímhle opatrně, už jsme to jednou udělali. Jakože, jak jsem řekl Bobovi, ať se tak decentně v televizi nabídne, on to udělal, pak jsme to v divadle nestíhali vůbec řešit. A ty zase teda, co jsi chtěl říct? Dámy, můžou si tě objednat domů? Ne, že si to představení nemusí kupovat jako divadlo, ale jaká hospodyňka doma má si před Vánocem a řekne Čeče... Koupelně, že bys to odehrál jako... Ne, vůbec ne. Řekne, hele, četla jsi to? Tam ve studiu 2 dávají Klepla prý vysavač a že ti vysaje byt a udělá ti pořádek. Já jsem si ho objednala, hele, byl tam 2 hodiny a úžasný. Čili vlastně dá se říct, že oni si tě objednají, ty kromě toho, že vyluxuješ, jí tam ještě řekneš ty dialogy. Ano. Ale můžou tě vypnout, když budou říct, prosím vás, ticha, pane Klepl, jenom luxujte. Zkrácená verze, jenom vysání. Jenom vysání. Prodloužená verze je recitace a celonoční verze je... Vysávání z recitací. Vysávání z recitací, to by tak šlo. Čili a dá se třeba, že by si tě nějaká dáma koupila na turné? Třeba, že bys tam týden vysával? 15 let nebo tak, no. A nebo 15 let, jak To bych nerád teda, to ne, asi ne, ne, ne. No a buď opatrný s těma nabídkama, myslíš to vážně? Ano, máš pravdu, jednou jsem to udělala. Ne, tak a myslíš to vážně? S těma nabídkama? No. Já to myslím vážně, ale jako v rámci divadla, jakože jestli byste dámy, konec konců i pánové, jestli máte větší dům. Nikdo se nehlásí zatím teda. No ne, ale představa, jak si tě nějaký chlap koupí, sedí doma, říká, Klepl vzadu ještě a do toho hlasitě, nahlas mluv a ty bys to jako vydržel? Představte si, já musím stát, jo? No představte si, začíná upadně, představit, jo? Jmenuje se Vysavač, ticho. Režisér. Vejde Klepl s tím svým drahým, a mám strašně drahý vysavač. Neříkej to značku. To nemůžu. Má diskotéku, ona bliká to, a teď bych vyjel takhle. A teď si představ, jak dlouho byste to vy vydrželi. Pak mám rád tyhle ty místa, jo, tady takhle zatím. A my seděli lidi a říkali, to snad není pravda, tak možná potom. A pak bych se podíval do lidí, vypnul vysavač a odjel. No? No prosím tě, a to mě řekni, ty říkáš, ty, že místa mám rád, jaký máš tam nějaký speciality, jako
Ty jako teda potřebuješ na to vůbec mít svinstvo, abys chtěl luxovat, nebo ty luxuješ, i když je čisto? Já luxuju, i když je čisto, ale mám rád pod těma skříněma a takhle. U mě ne, jo, ale třeba u vás nebo u vás by se no, tam... U mě není, jo, že ale by tam jsou na... ty pavučinky, tam jsou takovej ten prach. Jo, tohle, a to ty to nemáš. No, to já nemám. Já prakticky už jedu i zahradu. A kultivuju trávu, jenom ta silná vydrží. Takže a nechtěl bys jít k doktorovi, ono by to možná... Vždyť já jsem byl, už jsem to říkal mockrát, já nevím, jestli se to smí říct, tak už jsem to říkal, že mám tu diagnózu, tu, víte, jak se tomu říká? Maniodepresivní. Ne, mám nasráno v hlavě. Jo. To se takhle říká. No dobře, ale ty bys si vlastně, kdyby jsi si k nám mohl dojít pro ty pavučiny nebo Kirkovi, nebo, tak pro tebe to je jako dortík vlastně. Pro mě to je požité. Ne dortík. To je erotická záležitost. Jo, ty to... Jo, takhle. Pavučiny. Ne, Jirko. Já nevím, jestli to není trestný tohle dokonce. No zatím se pavučiny neozvaly naštěstí. Ne. Počkej, ale já myslím ten... Ale to můžeš někdy vzít i s pavoukem, víš o tom, že jo? No, ale já ty nevidíš to... přece, jestli ten pavouček tam už se... pavouky nemáte. Ne. Tam, kde je jenom ta pavučina. Už... Tam už není pavouka. Tam... To už a... je zajetý. Ty myslíš, že to je uplete a uteče jako. A mě jste vůbec je... nic nenabídli k jídlu. Tobě. No. Tady jsou skýty, výborný. Ale... Ještě mám taky cukrovíčko. A můžu tě... Ne, ale poslouchej, to mě vysvětli. To znamená, ty přijdeš. Mně si nedala cukroví vůbec. Mně si teď... zaflákla tady tím kuřecím a... No, ale co je, Bobrici, teď přišel? Já jsem chtěl jenom trošku cukrovička. Tak si dej, no. Teď tady nemusí být nic, ale... Hlavně mi vraťte potom, prosím vás, ty víčka, jo? Protože ty už koukám se ztratili. Jo, ty hnědý, ty tvrdý. No, to si pak, to jsou zálohovaný, nebo co? Patří na ty krabičky. Ale vysvětli mě to, ty dejš s tím luxem, no. S tím vrajím, uvidíš pavučinu, dejme tomu. Vzruším se. Kočky. A jako, počkej. Dejš a najednou jako... Zastavím se. Jo? Tak to není a říkám, sami. Vemu to touhle hubicí. Nebo tou velkou hubicí. A nebo to udělám tou tenonkou tyčinkou, aby to šlo. Jako aby to šlo díl. A jestli si to můžu dovolit představit, no. Čili ty se vzručíš tou tenonkou. To ta je hodně odvážná. Jo. Protože ta volka udělá nic. Když to ta tenonka. Ten zvuk jako je úplně, ale na to je ujete i tvůj syn David, já to vím, my jsme na se luxi. O tom bavili, tady děláš, že jo, Davide? Na luxi my jsme si o tom a taky hodně jsi vzrušený, když vidíš pavuče. Tak on je mladý ještě, teda. A jenom mě ještě řekni, tak ale vyznáš se v nich, že jo? Teď nám Evropská unie to kazí, sníží že ty výkony. Výkon, jo. To jako, to už není nic, jo. To jako jestli a kolika máš vatovej? No já mám přes 2000, že jo. To je tryskáč mezi letadly. A teď, když mi udělají 1600, hele, a pak to chtějí snižovat postupně na 800, to můžu dělat držkou. Ale pozor, ty pavučiny, to by se mohl taky udusit, víš? Chtěl bych přes gázu. Tak to jo. Jedině, jo. Gázu si dát jako filtr a... Ale já se chtěl ještě, když už jsem tady teda, já jsem nechtěl mluvit o vysavači, proboha. Já se jenom chtěl vzpomenout, že pro mě zase na hniličko, že Honza je pro mě takovej táta, protože on mě vždycky poučoval, co no, je pro mě táta. Napíšem. Já to neslyšela. Ne. A ne. Že jak to teď hrajeme těch 20 let a teď jsme měli jako, jakoby znovu obnovenou premiéru, tak já se fakt v zákulisí dojímám, protože najednou na té hře vidím celý svůj život promarněný. Tak se podíváme tady. Ježiš, tohleto. Jo. Pozvám, teď nám bude zvrace. Ha, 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 ha
nebo malení někoho napadat kvůli nevolnosti. Vypadněte odtud, já už dám tady pana Jirku Chatara nějak dohromady. To je keců kvůli ublinknu. Ale no. Je pravda, že původně si tohleto odmítal hrát. Původně jsem odmítal že se tam nebudeš znehodnocovat před lidma, že jo? No, taky mě nemají rádi a mají mě za hovado, že jo? To je... No ale tohle je naše tradiční téma, zase na druhou stranu, Bobe, tak bych to nerad tentokrát vynechal. O tobě se ví, že jsi dobrá partie, máš domek tady na kraji Prahy, jsi čistotný, jak jsme teď slyšeli. A v současné době jsi tak si otevřený případně, že jo, nějakým... Ne, já, to já jsem ti neřekl, ty to nevíš, mám. No. To ty nevíš, to je tak. Nevím, to si neřekl. Mám ekonomku. Inženýrku. A o čem se bavíte spolu? Já? O babučina. Ona mu je počítá. A ona ví, že seš tenhle luxař? Zatím ne. Zatím ne. A je možný, že po zítřku to bude vědět. Ona zítra nebude u televize. No, on jí to někdo řekne třeba. Jo, to je fakt, ale já jsem neřekl jméno, takže to je v klidu. No, to ale třeba. Tvoje jméno. Co moje jméno? Je jasný. No, to ty jsi si před sebou utajil, ale... že si neřekl její jméno jí jedno. Ona mě teda neviděla nikdy luxovat. Nikdy. Ne, ale že se to dozví z vyprávění, no. To se dozví, ale myslím... No. Určitě, takže to, shrneme to takhle, měl jsi inženýrku ekonomku, prostě. Jak dlouho jste spolu byli? V utajení nebo ve... No ne, tak počítej to k dnešku, jak je to dlouho? Teď už by to byl tak před kolem půl roku, no. Jo, no, ježiš, já jsem ji utajili před váma, protože jsem si chtěl udržet ten odstup, víš? Jo, takhle. Abyste mi to hned nezničili, oni vždycky mi do toho pak dělali kuci. A zničili no, mi všechny vztahy. My jsme ti do toho dělali záchranáře. Jsem měl jednu architektku, pamatuješ? No a to jsi si udělal sám? Co udělal sám? Ta no. Přišla na představení a utekla. No, bys byl podnapilej. Ty se opil ještě, než jsme dohráli. Než jsme dohráli. Furt si nám říkal, aby jsme nedělali blbý keci a my jsme furt říkali, to bylo takový se... to přechodný období. Já jsem říkal, Krauzi, nedělej mi do ní, ale ne. Nedělej mi do ní. A my jsme říkali, my už se těšíme na Boba, je to náš největší kamarád a takhle. A pak přišla troska, ožrala tenhle ten a řekl, co dělá, co čekáš tady. No a šla domů, no jo. To, co jí říkal, se nedá ani opakovat, no. Boba. Ta ne, utíkala. Ale to, prosím tě, ekonomka, kdy jste se poznali? Čeče, poznali jsme se na finančním. Ty jsi tam luxoval, nebo jsi tam byl s daněma? A tam byl ze zálohama. A ona tam pracovala? Já jsem tím, jak jsem řádnej, víš, teď ta no, řádnost určitá, tak ona se projevuje v těch financích i v těch daních. Já jsem no, ale ona tam pracovala jako? Ne, tam nepracuje, ona dělá ty umělce. Jo, takhle. Takhle, jako ty na... přiznání a tak. A takhle, ano, ano, ano. A čili ty jsi šel k ní, aby ti to spočítala? To já mám jinýho, to já bych nechtěl, aby ona mě viděla do peněz. Jo. Jo, to zase to, by to nebylo... To si chytře řek teď. To by nebylo dobrý. Ta mi do peněz nevidí. Jo? Ne, ta už ti do nich neuvidí, to jsem se celkem jistý. Protože víš, jak jsem se mohl jednou napálit. No ale čili ty jsi se s ní poznal na finančáku jak, že jsi tam přišel? Ona podávala daně za nějaký herce, já jsem si podával sám za sebe. Sebe a řekl, co vy tady, a ona řekla... A ona řekla, my se známe, přece já dělám toho a toho, a já říkám, aha. Já se dělám sám a... Jo. A pak mě pozvala na oběd. Na dobře, vaří. A ty jsi pak vytáhl takový malý kartáč od luxu a zamával si. A ona říká, já tady nemám moc čisto, a říkám. Na to se podívám. A měla čisto. Jo. No pěkně to měla, vy to všechno vygruntovaný. A tobě to vadí u ženy, když nemá čisto? No u ženy jo. Jo. Nevadí mi to, když přijdu jako... Třeba k někomu z vás, ne, tak ne. Mi to nevadí, ale jako u ženy mi to vadí, protože není to dobrý, no, mám rád, když je... Na rytmo to seš tam ty, ale... Dobře, ale žena by měla být čistá. Bohumil Kleppl, Jiří Ornest, Eva Holubová.
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi v příštím roce. Na stranu buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Přeji vám krásné Vánoce, šťastný nový rok a mějte se krásně. Pardon. Ano. Honzo, máte tady ještě vzkaz od Ivanky. Mám tady vzkaz od Ivanky. A kde ho mám? Počkej. Jo, to je natočený vzkaz. To je dneska takovej celý nevšední díl. No, je nepřipravený. Ne, on je utajený vlastně. Jo, pozor.